Přeju všem hezký den. Dneska nebudu vařit, nebudu ani vyrábět žádný klobásy, nebudu udit, ale protože mi spousta lidí z vás psalo, respektive žádalo o pomoc nebo o radu, jak si pořídit ten správný nůž, tak se dneska pokusím na tuto otázku zodpovědět. Samozřejmě k tomu patří i broušení nožů, takže i to bych vám chtěl ukázat. Co se týká, teď to trošku přeskočím a začnu rovnou s tím broušením. To broušení se člověk musí naučit. Myslím si, že z jednoho videa se to asi nenaučíte úplně tak, jak byste chtěli, ale jako inspirace si myslím, že to poslouží. Budu tady prezentovat svůj styl broušení, protože je mi jasný, že každý to dělá trošičku jinak, každý má jinou zkušenost. Takže teď vám budu ukazovat, jak já brousím nože a ne tak, jak se mají dělat. Nebo respektive prostě je to na vašem uvážení, jestli můj styl vám bude vyhovovat. Teď se zase vrátím k výběru těch nožů. Už jsem tam několikrát odpovídal, že nepreferuji absolutně žádnou značku. Vždycky si vybírám nůž, který mi dobře sedí v ruce a který splňuje mý parametry. Připravil jsem si tady pro vás tři nože. Tenhle ten bude na vykošťování. Pro mě je důležitý, aby mi dobře seděl v ruce úplně snad nejvíc ze všech. Ten nůž se po většinu času drží takto. A tady krásná zarážka, je i plastovej a ocel mi v celku vyhovuje. Je pružnej, jo? Není úplně tvrdý ani úplně měkký, takový něco mezi tím. Samozřejmě, když potom jedu nožem okolo kosti, tak potřebuji, aby mi trošičku zapružil, ale zase ne moc. Jo? Takže pro mě na vykošťování ideální nůž, který je takovej, řekl bych, takový středně tvrdý, středně měkký, prostě tak nějak uprostřed. Jo? Takže to je na vykošťování. Co se týká nože na holení, když prostě je porážka, že jo, vypříká a je potřeba doholit prostě chlupy, tak to mi vyhovuje tadyhle ten nůž. Má i, je takový tenčí, to znamená, že se líp brousí a je prostě ideální na holení. Třetí nůž, který bych vám chtěl ukázat, je na krájení masa. Ten je teda tvrdší, jo, aby prostě opravdu držel ostří. Je to starý Jugoslavák, mám už ho asi 30 let, jo, a prostě furt prostě je superový nůž, jo. Jo, vidíte, že to je ještě dřevěná rukojeť, která už se dneska asi těžko dělá. Takže to je k výběru nožů. Co se týká ocílky, já tady mám takovýhle kolík, říkám tomu závlačka, prostě ona v těch podmínkách, nebo respektive ne v podmínkách, ale k tomu, aby prostě jste si doma připravili ostrý nůž, vám to bohatě stačí. Jako profesionální ocílka to není, jo, to prostě, říkám, je to prostě na tyhle ty domácí prostě potřeby, jo. Začnu teda brousit a brousit budu tadyhle na té mašince. Je to prostě takovej univerzální kotouč, nebo respektive tady ten je vyloženě na nože. Tadyhle pak nějaká bruska na nějaký třeba, nevím, šroubováky nebo prostě na něco tvrdšího. To ani nepoužívám. Tadyhle uvnitř je nádobka na vodu. Jo, takže tam se prostě naléje vodu, aby ten kotouč byl furt mokrej. A na tom budu brousit. Nechá se to pořídit za rozumné peníze, takže když budete potřebovat mít častěji ostrější nože, určitě doporučuji koupit. Pokud ne, stačí potom tady takovýhle obyčejný kamínek. Z jedné strany je hrubší, z druhé strany je hladčí. Já ho skoro vůbec nepoužívám, ale princip vlastně je de facto stejný. Já tady budu tahat po tom nůž. To samé můžete potom udělat na kameni, pokud nemáte tady tu brusku. Ten kamínek, to jste za mnou vyštrachali, abych vám ho ukázal, takže vidíte, že je zaprášený, špinavý. Ten kamínek samozřejmě musíte odmastit a musí být furt pod vodou. Jo? Dělá se to dobře tak, že se položí na stůl nějaký hadřík, který se navlhčí, na něj se položí
položí kamínek a potom krásně také můžete. Budu to brát nejprve z jedné strany, ne dlouho. Je důležitý tím nožem prostě jezdit furt, nedržet ho na jednom místě, jinak si tam prostě uděláte takový prořez, jo, to je špatně. Furt prostě ho, se ho snažit ten nůž tahat, jo, prostě v jednom kuse, nezastavovat tady, tady, nebo byste chtěli jenom špičku, tak jenom takhle dělat, ne. Prostě pořád, pořád to musí jet, jo. Tak já jdu na to. Mašinka nám dlouho stála, tak já ji nechám chvilinku rozběhnout, jo. Jo, musíme nechat malinko mašinku zahřát, jo, aby to to. Tak, a jdeme na to, jo. Takže. Budu. Aby to bylo v pohybu, jo? Furt to musí být v pohybu, jo? Můžu i jednu stranu. By tady mělo být vidět, nevím, jestli to je vidět na té kameře. Já budu tím nožem také natáčet, jestli pak se to někde objeví. Jo, tady kudy jsem vlastně, kde jsem brousil, tak je to vidět, že to je krásně jakoby čerstvý. Jo. Tady i vidět, že jsem se na špičku až úplně moc nedostal, takže to musíme zbrousit ještě víc. Jo. Se budu takhle malinko s tím nožem točit, aby se to tam aspoň na chvilinku objevilo. Snad to tam bude dobře vidět, nevím. Se nám dělá, super. A že to děláte správně. Že to děláte správně, se můžete přesvědčit pohomatem. Jo. Vlastně ten nůž, když jdu tady z té strany, tak de facto se mi jakoby to ostří jakoby takhle ohybá. Jo. Pak zase otočím z druhé strany a zase se mi ohybá na druhou stranu. Takže po každém tom, když také přejedu, šáhnu a tady musím cítit, že se mi to ostří ohyba. Zase pojedu z druhé strany a zase si šáhnu z druhé strany a zase musím cítit, že to ostří, jako, že mi to drhne. Jo? Mě zatím ještě ne, to znamená, že jsem to ještě udělal málo, takže ještě budu pokračovat chviličku, ale to je takový indikátor, že prostě ten úhel máte správný a že vlastně brousíte obě dvě strany jakoby na stejně. Jo? Tam krásně cítit, jo, kdyby to šlo prostě pohmatem, jestli vám to mohu ukázat, tak se mi to ostří takhle ohybán sem. Takže zase z druhé strany. Liško, takhle by to bylo příček vidět, jo. Přičkně blíž o kousek. To je také jakoby nadhled, jo.
opět to mám z druhé strany. Tak, a ta jehla tomu ohybu, jo, tu se budu snažit teď jakoby malinko jakoby zmenšit, to znamená, že už nebudu jezdit pořád dokola na jednom místě, ale budu ten už jakoby otáčet, střídat to častěji, jo. Uděláme zkoušku. Teď ta jehla by tam měla být znát. Na tom nechtu. Tak a krásně cítím, jak mi to tam prostě do toho nechtu to ostří zajíždí. Jako nepatrně drhne. Jo. Takže v tuhle chvíli já mám nůž téměř připravený k použití. Na to, abych ten nůž doladil, tak si vezmu ocílku a ukážu vám, jak prostě začátečník, který to neumí, ten nůž pobrousit. Takže Eliško, teď prosím tě, aby to bylo hlavně ty ocílce, jo? Takže vždycky řežu, nebo brousím teda, jakoby přes ostří. Nikdy ne tímhle tím směrem, jo? Že bych to stahoval, to ne. Ale vždycky takhle. A můžu to střídat, jo? No, tím vlastně tu jehlu jakoby zmenšuju, ale furt zároveň mi to zůstává ostrý, jo. Jo. Když budete zručnější, můžete to brát takhle, jo. Jo. Ale pro vás, kdo to neumí, tak opravdu postačí jenom takhle a pěkně to střídat, netlačit na ten nůž, netlačit zlehonka, opravdu jenom zlehka a krásně nám to ten nůž se nabrousí, jo. Tak nezapomenout, že když tím jdeme nožem, aby jsme neskončili tady, potřebujeme nabrousit i špičku, takže ten nůž. A zase, brousím ho pod stejným úhlem, jako jsem měl na té brusce, jo? Aby to byl stejný úhel. Tak. Ten nůž je opravdu ostrý, to už se pozná, když se na to takhle šáhne. Jo, tak to už asi někdo zažil, jo. No, krásně prostě se nemusím bát, že by mi ten nůž sjel, že by jsem se říznul do ruky nebo něco, jo. Prostě ten head je takovej prostě ukazatel, že to tam krásně drží. Ani když si prostě jakoby, jo, krásně to tam drží, jo. Vyloženě, kdybych chtěl uhnout takhle, tak prostě musím jako fakt u toho zabrat, jo. Jo, ale krásně ten nůž tam prostě do toho jde, do toho nechtu. Nic si člověk neudělá, jo, ale krásně se pozná, že to je ostrý, no. Nevím, na čem bych to takhle narychlo ukázal, nic tady nemám, jo? Takže budete mi asi muset důvěřovat. Takže to by bylo pro z mé strany, co se týká broušení, prostě všechno. Takže zopakuju. Na vykošťování větší sklon, na holení sklon menší a na krájení masa, cibule, tak něco prostě mezi tím. Jo, v úhlech vám to říkat nebudu. Nezapomeňte, že na té ocílce ten sklon dodržovat stejný, jak jste si brousili. Pokud budete brousit na brousku, prostě zabere vám to daleko více času. Jo, to je jasný. Samozřejmě na poprvé, když si koupíte nůž, tak už z nějaký tý továrny nějaký to ostří vytažený mít bude. Pokud někde najdete v šupleti nějaký starý nepoužívaný nůž, tak to ostří vám bude trvat daleko déle ho vytáhnout. Jo, já tady jsem to prostě měl během chvilinky hotový, protože ten úhel prostě tam dodržuju furt stejný, takže mi to fakt trvalo na bousy do chvilinku. Jo. Hlavně samozřejmě tady těch otáček je tam hodně. No. Ta mašinka, ona se mi tam, když jsem přitlačil, tak se mi to zastavovalo, je to prostě jenom tím, že je to tady v chladu. To je taková místnost tady prostě, kde mám úplně všechno. Jo. Vždycky, když potřebuji něco odložit, tak mám sem kam. Jo? Takže z mé strany všechno. Pokud se návod líbil, tak poprosím o odběr.
je to pro mě důležitý, vy aspoň příště nepřijdete o nic. A co se týká dotazů, tak si myslím, že asi ani snad nebudou potřeba, protože jsem se snažil vám tady říct úplně všechno, co je pro vás důležitý. Možná ještě jednu věc. Vím, že mezi náma je spousta lidí, kteří prostě jsou, nechci říct ujetí, ale že to slovo je špatný, ale na ten způsob něco, jakože prostě si to můžou dovolit, takže koukají po značkových nožích, prostě aby to byla značka, jsou ochotní za to dát opravdu velký peníze, ale je to zbytečný, věřte mi, jo. Tohle to je teda starý Jugoslavák, jo, to říkám, to už mám spoustu let, ale tenhle to byl nějaký Mikovák, nebo taky je teda starý ten nůž, jo, ale je to prostě česká výroba a jsem s ním maximálně spokojený, jo. Takže určitě není potřeba utrácet horentní sumy za nějaký kvalitní nože. Stejně jako doma se budou využívat, nebo také doma vám ty peníze nevrátí ten nůž. Jo? Jo? A navíc pokud nemáte brusku a budete to dělat na brusku, tak i tyhle ty drahé nože, které jsou většinou hodně tvrdý, tak doma nenabrousíte nebo budete s tím hodně práce. Takže ať se vám dílo podaří a z mé strany asi to bude všechno.